Hele, dobře, fajn. A ze startu už nikdo nevyjíždí, jo, jakou dobu. Všichni do nimi vyjezdy měli na hodu, takže od startu na pětku je to čistý. Do ten hodlou, no. Ano, na tu pětku. Ano, už je to si dám. Počít se hodem řadá, co už tam jeli. Na to kolá, jo.